Když jednou zkusíte japonský nůž s tenkou delikátní čepelí, která se zařízne do čehokoliv, jako by to nebyl nikdy žádný problém, tak se do těchto nožů prostě zamilujete a už o jiném typu noži neuvažujete. Všechny ostatní jsou totiž tak nějak tupé, neostré a dost si potom všímáte těchto zprvu nepatrných odlišností. Najednou chcete krájet a porcovat vše, co lze. Pak jste, jak se říká, lapeni v pasti, byť člověk začíná s nákupem zprvu opatrně a nejdříve zkouší levnější variantu, která v žádném případě nesklame. Časem ale přemýšlíte, jestli ty dražší modely nabídnou ještě něco více. Dražší modely pak typicky nabídnou damaškovou úpravu, která má většinou funkci nejen okrasnou, ale s prokládáním pak i houževnatější, propracovanější konstrukci nože. Nůž je celkově velmi lehký, působí skoro až jako hračka. Nicméně první řez dodává pojmu ostrý jako žiletka, nový rozměr. Tenká ostří se přibližně v polovině čepele ještě souměrně svažuje do delikátnějšího, velmi tenkého průřezu. Pokud byl citelný rozdíl mezi evropským ostřím s poměrně širší čepelí u fazety a klasickým japonským nožem, tak tady už v porovnání dvou modelů japonských nožů není takový skok, spíše vystupňování ostrosti. Do čerstvého pečiva pak při řezu nůž zajede tak, že se skoro polekáte. Po použití stačí opláchnout pod horkou vodou a utřít čepel nože do sucha. Občas také namazat olejem, který stačí slunečnicový nebo řepkový, nejlépe pak kaméliový. Modrá ocel neboli Blue Steel pak nabídne neuvěřitelný řezný výkon. Oproti japonskému noži s obyčejnější ocelí nabízí Blue Steel nový rozhled. U modelu Santoku KC462 je použita čepel z tzv. Modré oceli, která získala svůj název od toho, že byla dodávána v modrém papíru. Jedná se o vysokouhlíkatou, velmi čistou ocel s několika ušlechťujícími materiály, vylepšující její vlastnosti. Člověk o tento nůž pak musí s jistou dávkou úcty pečovat, aby nedošlo k zerzivění. Byť porovnávám oba japonské nože z uhlíkaté oceli, také Fushiro 2 a Blue Steel 2 jsou si vlastnostmi velmi podobné. Také Fushiro má podíl uhlíku 1% a vyšší podíl niklu až 1,3% a dosahuje výsledné tvrdosti po zakalení přibližně až 61 Hz. Dražší Blue Steel 2 u druhého nože obsahuje více uhlíku 1,15% a podobné legující prvky v podobném složení. Tedy kromě niklu, ten je nahrazen velice tvrdým wolframem a po zakalení jsou hodnoty přibližně kolem 62 Hz a více. Jaký je tedy rozdíl a vyplatí se pořídit nůž, který je téměř dvojnásobně dražší oproti předchozímu modelu? Ten rozdíl cítíte už při prvním řezu, kdy pouhým potáhnutím nože bez přítlaku, a to je nůž velmi lehký, se čepel bez problému zařízne do porcované potraviny. Pak člověk se radostí porcuje vše na úctyhodně jemné plátky a v podstatě bez námahy a soustředění. Jde to tak nějak samo. Pokud máte obavy z rukojeti, která je oválná a už při prvotním uchopení znatelně odlišná od klasických evropských nožů, pak vězte, že oválný tvar se velice pohodlně drží, neklouže, máte jistotu úchopu a také volnost různorodého držení poměrně dlouhé rukojeti. Ať už pro drobné prokrajování špičkou, tak i pro klasické krájení oceníte variabilitu držení nože. Nůž je tedy zejména vhodný i pro velké ruce. Klasický evropský kovaný nůž z nerezové oceli má větší tloušťku čepele než japonský nůž. Ten se pak se svou tenkou, delikátní, ale tvrdou čepelí lehčeji prokrajuje potravinou. Rozdíl u samotné šířky fazety je pak markantní. Dle vlastních zkušeností se o japonský nůž nejlépe stará na odtahovací kůži. Jednoduše se pak dostane ostří zpět po pár odtaženích.
Tuto péči o ostří japonského nože zvládne úplně každý, neboť styčná plocha obtahovací kůže je mnohem vyšší, nežli například u ocilky nebo u keramického brousku. Údržba ostří je pak při obtahování na kůži s brusnou pastou skoro jakoby zázračná. Pokud ostří je lehce zlenivý, pak několika tahy na obtahovací kůži ostří vytáhnete a údržba je hotová. Svěží ostří se poté opět prořezává čímkoliv bez sebe menší námahy. Obtahovací kůže na tvrdém jádru je vhodná jak pro japonské, tak i evropské kované nože. Nůž jednoduše pod příkrým úhlem přitlačíme k obtahovací kůži a tahem zpět necháme klouzat kůži s brusnou pastou. Stačí lehce přitlačit a střídáním stran poté takzvané obtažení dokončíme. Několik tahů z jedné strany, několik tahů z druhé strany a poté strany střídáme. Nůž je poté opět ostrý jako žiletka a papírem se prokrojí bez obtíží. Rád tedy doporučím tento nůž každému, kdo se nejenom s japonským nožem setkal, ale také tomu, kdo se chce v přípravě pokrmu posunout na další úroveň. Strach z používání korodující oceli je po několika dnech používání vyvrácen jednoduchou údržbou. Stačí udržovat nůž v čistotě a v suchu. Po použití stačí omýt vodou a otřít kuchyňskou útěrkou. Vysoká ostrost je pak v každém řezu znát a příprava pokrmu je radost.